Že by se tu měla založit ta... No, nudistická pláž. No, to je nápad, co? Přeci nebudeme dělat celý Evropě šaši. My jsme je 40 let dělali zadarmo, proč by jsme je teď nedělali dál za peníze? Lesson number one. My jsme žádný podvodníci, jak se řekne německy. Unterwassermanni, rozumíš? To se jim bude líbit, těm Italům. Co? Slunce, seno, erotika. V pátek ve 20 hodin na CS Filmu.